explodoval, tuším, utkání s Čechy Karlín, kde dal všech 7 gólů. Do dneška je nejlepším ligovým střelcem čafácké historie. Určitě i my už jsme nastupovali od malička na stadionu bratří Foglů. Byl to obchodník s kachnami a tenkrát se dalo s tím vydělat nejenom na živobytí, ale ještě si z toho mohl sponzorovat fotbalový klub. To je opravdu osobnost, na kterou může být Čavka hrdá. Čavka válí. Čavka válí do toho. Tady je Jan Kaliba. A Vašek Kural. A jsme tady s historicky prvním dílem čafáckého podcastu. Já myslím, že po 126 letech bylo na čase založit čafácký podcast, ne? Co myslíš? Určitě jdeme s dobou, i když tady v ruce mám nějaké historické články ještě z tehdejšího tisku, tak myslím, že podcast je moderním médiem, který můžeme sdílet zajímavé informace pro čafácké fanoušky a srdcaře. Můžeme být vlastně tak trochu pořád spolu, ať jsme kdekoliv. My vás postupně provedeme nedávnou minulostí, možná i současností a začínáme tou slavnou, pradávnou minulostí. Asi bude dobré, když se taky představíme. Ty jsi mladý. Já si nemyslím, že jsem úplně takový mladý, my jsme se narodili ve stejný den samozřejmě a je dokázáno, že jsem starší než ty, ale cítím se pořád mladý, ano, můžeš mi tak říkat. Musíme tedy říct, že hráli jsme spolu na čavce od 6 let, zhruba od roku 1990 do nějakých skoro 35 let. A protože jsme narození na konci roku, v prosinci, na konci prosince, tak se často stávalo, jak to bývá zvykem, ti nejmladší odnášejí kužely, balóny a tak dále. A jelikož jsme, jak jsi říkal, ve stejný den, tak jsme se nikdy nemohli dohodnout, kdo je vlastně mladší a kdo ty kužely má odnést. Takže já do dneška věřím tomu, že mladší seš ty prostě. Dobře, já to tak budu pro teď akceptovat, samozřejmě vím, jak to přesně je popravdě a o ty kužely si pamatuju, jsme si vždycky tak nějak jako střihli, anebo jsme tu bránu nesli spolu, takže myslím, že to bylo férový. To ale posluchači až tak nezajímá. Tak máme tady celou řadu slavných osobností, kteří prošli řadami čavky, nebo se o čavku zajímali, nebo jim fandili. Koho třeba znáš, Honzo? Ano, myslím, že to je dobrý způsob, jak čavku a tu slavnou éru představit, takže dnes si budeme povídat o tom, kdo všechno za slavné osobnosti československého fotbalu prošel čavkou, českým Athletic and Football Clubem, založeným v roce 1899 na Královských Vinohradech. A já si vzpomínám z klubových kronik, o které se tak trošku starám a které jsem procházel, že takovéto jméno, které opravdu stalo i u zrodu českého fotbalu jako takového organizovaného, byl to první předseda fotbalové asociace, tak to byl Karel Freja, bývalý slávista, který už v té době, kdy se stal prvním předsedou fotbalového svazu českého v roce 1901, tak už byl hráčem, ještě aktivním hráčem čavky. Ale pokud jde o opravdu první slavnější jméno na hřišti, tak se mi vybavuje jméno František Schiffner. To byla skutečná legenda čavky těch úplně, řekli bychom, dřevních dob. Ten dokonce i odmítl Spartu, jestli to tak dobře tady čtu z těch materiálů, který jsme si připravili pro tenhle podcast. A byl to kapitán a vlastně i čestný kapitán Schiffnerák. Schiffnerák se jmenoval Plácek, tady na Vinohradech kousek. Dokonce po něm a i po jeho bratrovi pojmenovali Plácek, kde oni si za domem hráli ještě asi v těch mládežnických hodně letech. Tenkrát to tak samozřejmě bylo i do toho relativně vyššího věku. Ale říkáš správně, že František Schiffner odmítl Spartu. On tam nakonec šel do Sparty v jeden okamžik, ale jenom proto, že čavka v roce 1916 přerušila činnost během první světové války, aby nemusela být nuceně zařazena do struktur rakouského fotbalového svazu, do sluhujícího mocnářství. Toho se čavka tenkrát nechtěla účastnit, přerušila aktivní činnost kvůli tomu a František Schiffner tedy šel na chvilku do Sparty. Jejich klubový kronikář si pamatuju, že vyprávěl, nebo se někde píše o tom, že si ale nenechával vůbec nic platit. Jezdil električkou, tramvají tehdy z Vršovic na Letnou a zase zpátky. Nechal si maximálně proplatit tu cestu, ale vždycky odmítal cokoliv dalšího, i když to byl na svou dobu opravdu prvotřídní šutér, by se dalo říct. Byl to útočník a byl to opravdu střelec a vlastně byl u
jednoho z našich čafáckých historických momentů, protože on tedy několikrát předtím odmítl Spartu, odmítl třeba i vídeňskou First Vienna, prostě byl to věrný čafácký srdcař a v roce 1914, tady jsem to poznamenal. Ano, jsme porazili Slávii 3-2 dokonce. To bylo naše první vítězství nad Slávií, trvalo nám to 15 let, protože Slávie to byla tehdy extra třída, Spartu jsme poráželi běžně, ale Slávii tedy poprvé v tom roce 1914 a ten rozhodující gól dal ze 40 metrů střelou, pumelicí, bychom řekli právě František Šiffner. Byl to právě Franta Šiffner, takže takový první opravdu velký čafák. Honzo, ohromuješ mě svými znalostmi, nejenom, že mluvíš jako kniha, ale jsi vlastně taková chodící kronika, tak doufám, že to všichni posluchači ocení, což já rozhodně tyhle detaily nevím. Kdybys mi řekl velikost jeho boty, tak by šel tady do kolen. No já myslím, že měl nemíň 10 teda. Jestli dával góly ze 40 metrů, ne? To jako když kopne kůň, ne? Přesně tak. Možná jí měli na dresu. To ještě dozjistíme. Tak jo, ohledně těch známých osobností určitě musíme zmínit i hráče, kteří se stali i vicemistry světa. Ano, my se k tomu v tomhle podcastu dostaneme s mužem na slovo vzatým, protože ligovou historií českého fotbalu se zabývá historik Roman Jašek a ten právě bude za chvilku vyprávět třeba i o Ladislavu Ženíškovi a Josefu Jelínkovi. To jsou naši dva čapáčtí vicemistři světa z let 1934 a 1962. Správně si to pamatuješ. To je pak, že tu historii nemáš malíku, ano. Josef Jelínek byl v Chile, Ladislav Ženíšek tenkrát v Itálii a v Římě na tom finále proti Itálii, které Československo nakonec tedy prohrálo, byl i další čafák, Josef Vogel, jeden ze slavných funkcionářů, k tomu se tady ještě dostaneme, ale on byl zároveň redaktorem ČTK, sportovním redaktorem, který referoval z toho finálového utkání z Říma. Na hřišti tedy odchorovanec čavky, tehdy už tuším slávista, Ladislav Ženíšek. Ale pojďme ještě trošku po porodu toho času. Napadají mě jména jako třeba Ludvík Dyk, Heřman Roubíček. Co nám o nich řekneš, Honzo? To nebyli hráči, ale samozřejmě dobře fungující klub potřebuje nejenom hráče, ale také obětavé funkcionáře, vedoucí funkcionáře, obětavé ideálně mecenáše. A právě tito dva byli Ludvík Dyk, možná vám to příjmení je povědomé, to byl bratr Viktora Dyka, básníka a politika prvorepublikového. Ludvík Dyk byl také velmi ve společnosti vysoce postavená osobnost a tuším, že 9 let byl také předsedou, prezidentem tehdejší čavky. Mimo jiné i v těch těžkých dobách první světové války, kdy potom vznikala samostatná republika. Byla to doba, kdy hodně hráčů třeba byla odvedena do války, museli bojovat, nemohli samozřejmě hrát fotbal. On dokázal ten klub udržet v chodu. Hráči, lidé z klubu ho měli velmi rádi, protože se jezdilo třeba na výlety za Prahu, jezdilo se sáňkovat, Ludvík Dyk prý hodně sáněk i rozsedl, se píše v klubových kronikách. Takže byl to někdo, kdo pěstoval to kamarádství uvnitř klubu, ale dovedl obstarat i ty důležité věci, to znamená udržet ten klub v chodu, v provozu během těch těžkých válečných let, kdy spousta hráčů bohužel byla odvedena na frontu. On dokázal ty stavy doplňovat třeba mladšími hráči a zkrátka byl výraznou postavou i celého českého fotbalu, protože čavka jako jedna z mála a myslím, že jako první, nechci se mýlit, přerušila činnost v roce 1916. Ludvík Dyk přerušil činnost, zastavil činnost čavky, aby nemusela být zařazena administrativně do Rakouského fotbalového svazu, což tehdy už 2 roky před vznikem Československa zkrátka to národní hnutí nechtělo a fotbalové kluby, řekněme, byly součástí toho národního hnutí. Čavka mimochodem je asi možná jediný už existující klub, který má to slovo český přímo i v názvu, pokud to není třeba název města jako Česká Lípa a podobně. Ale pojďme dál. Takže Ludvík Dyk byl určitě významná osobnost z dnešního pohledu nebo dnešní terminologií team builder, tmelič party, určitě důležitý člověk. Heřman Roubíček, chceš k němu něco ještě říct?
Heřman Roubíček to byl někdo, kdo nám dneska chybí. To byl mecenáš. Opravdu samozřejmě fotbalové kluby tehdy měli své mecenáše a my jsme měli toho svého židovského obchodníka Heřmana Roubíčka. Obchodníka s kachnami. Ano, byl to obchodník s kachnami a tenkrát se dalo s tím vydělat nejenom na živobytí, ale ještě si z toho mohl sponzorovat fotbalový klub. Kde měl ten krám tenkrát? Já myslím, že na Tyláku. Bylo to na Tylově náměstí, na rohu, tam na Rušku a Heřman Roubíček ten vlastně nás nejenom podporoval v těch ligových dobách, kdy Čavka tady na Královských Vinohradech, kde teď stojíme na Vinohradech dnešních, byla opravdu pojem, ale on vydržel s klubem i v těch těžkých časech, kdy jsme přišli o to poslední vinohradské hřiště a museli jsme se stěhovat pryč až na Spořilov. Z tehdejšího pohledu to byla opravdu dálka, bylo to daleko za Prahou a stálo to hodně peněz. Z tehdejšího pohledu vlastně i obrovská částka peněz, těch 130 000 KČS, byla opravdu velká porce peněz. To byla darda, 130 000, to si samozřejmě nemůžeme představovat v dnešních relacích a tehdy tolik stálo vybudování toho hřiště na Spořilově a velkou část z toho věnoval právě ze svých výdělků z obchodu s kachnami Heřman Roubíček. My jsme se přestěhovali vlastně z Vinohrad na to hřiště na Spořilově díky panu Roubíčkovi a jenom pro posluchače, aby jsme zdůraznili, proč vlastně slyšíte ty tramvaje a hluk, jsme právě poblíž jednoho z původních hřišť na Vinohradech, tak jenom pro upřesnění. Jsme přímo u toho prvního, ale k tomu se dostaneme i v dalších dílech našeho podcastu. Určitě se projdeme i po původních čafáckých vinohradských hřištích. K Heřmanu Roubíčkovi bych možná ještě dodal, že on zahynul bohužel během holokaustu za druhé světové války. Nebyl jediným čafákem, který skončil takto tragicky, bohužel. A už jsme to tady trošku nakousli, ale Honzo, prosím ještě zmiň Josefa a Antonína, bratří Foglů. Bratry Foglovi. Ano, říkáš to správně a určitě ti to trošku zní v uších, tohle jméno, tohle příjmení a myslím, že se dostáváme konečně ke jménu, které budou znát i třeba současní hráči, rodiče, čafáčtí, trenéři. Určitě i my už jsme nastupovali od malička na stadionu bratří Foglů a pořád nás to tam táhne. Já osobně jsem tam byl nedávno, kdy trénuju mladé kluky z Hradce Králové, tak jsme se tam zase zahráli, byla to pro mě opravdu nostalgie a moc rád se tam vracím. No ale řekni upřímně, tehdy, když jsme tam hráli jako mrňata na škváře, na malé trávě speciální, později třeba i na té současné umělce, už jako velcí, tak věděl jsi, proč se to vlastně jmenuje Stadion bratří Foglů? Nikdy by mě to nějak nenapadlo, nebo nepřemýšlel jsem nad tím, ale viděl jsem vždycky, když jsem šel do kantýny podél takového velkého jako tabla, kde byly staré fotky, tak viděl jsem tam jméno Antonín a Josef Fogl, takže mi to tak trošku seplo, že to možná byly významné osobnosti Čavky. Určitě myslím, že to jsou lidé, kteří dali Čavce úplně jako nejvíc z celé historie. Ostatně i proto, když jsme se přestěhovali do Zábělic v roce 1986, tak potom nesl ten stadion, to hřiště, ten areál, jejich jméno. Oni ti bratři byli 3 vlastně. Ještě Jiří Fogl, ten byl výrazně mladší než Josef a Antonín a ten se na Čavce tolik neangažoval, on žil hodně v zahraničí a s ním jsem měl ještě možnost i mluvit a jeho potomci vlastně ještě i teď občas chodí na naše čafácké akce, takže určitě ta stopa přetrvává i do dneška, ale Josef a Antonín, tak ti investovali do Čavky za ty roky neskutečné úsilí a peníze. Veškerý volný čas, dá se říct, že trávili s Čavkou a taky investovali peníze. Jak jsme mluvili o tom, že Heřman Roubíček, ten mecenáš, dal podstatnou část peněz, za které se postavilo to spořilovské hřiště, tak velké částky na tehdejší dobu investovali právě i Josef a Antonín Foglovi. Jejich maminka prý říkala, že by za to měli dům, kdyby ty peníze místo do Čavky si nechávali pro sebe a kupovali třeba hráčům i obědy, večeře, pokud byli třeba z chudších rodin a neměli na to. Takže opravdu obětaví funkcionáři, kteří se vystřídali. Josef Fogl začínal v 15 letech ještě tady na Vinohradech jako pomocný pokladník. On měl zdravotní problémy, takže sám nemohl hrát, ale od 19 let už se stal trenérem mládeže, pak byl i funkcionářem i na republikové úrovni, zakládal vlastně juniorské soutěže, dorosteneckou ligu zakládal v Československu, byl funkcionářem komise juniorských soutěží UEFA.
takže opravdu už jsem říkal, že vlastně pracoval pro ČTK a psal o finále mistrovství světa 1934 z Říma. No a taky vyhrál s dorosteneckým týmem Čavky protektorátní ligu. Dorost Čavky v tom roce 1942 byl skutečně nejlepší protektorátu Čechy a Morava a je to vlastně jediný celorepublikový oficiální, řekněme, titul Čavky, který získala právě s dorostem, s tehdejšími dorosteneckými kategoriemi. Takže Josef Vogl opravdu velké jméno nejenom čafáckého fotbalu, ale i československého a evropského, zemřel v roce 1963. Jeho bratr Antonín, který byl neméně obětavý pro Čavku, jenom to třeba na tom mezinárodním poli nedotáhl tak daleko, tak ten zemřel vlastně přímo, dostal srdeční ataku nebo mrtvici přímo při zápase Čavky. Bylo to v listopadu 1989, on zemřel 17. listopadu 1989, takže v ten památný den a už se nedožil tedy té svobodné éry, ale také on určitě patří mezi osobnosti Čavky, na které se sluší vzpomenout. Určitě a v neposlední řadě to byli kronikáři, kteří zaznamenávali veškeré úspěchy Čavky a díky právě nim máme v hlavě Honzy Kaliby i tyhle informace. Je to dostupné, samozřejmě to budeme i zveřejňovat třeba na našich stránkách, budeme si o tom povídat v našich podcastech, ale pojďme teď za těmi skutečně ligovými osobnostmi, které prošly Čavkou. Určitě si vzpomenete z nedávné doby na Milana Škodu, Romana Bednáře, Anetu Pochmanovou, reprezentantku v ženském fotbale. To jsou všechno odchovanci Čavky, relativně nedávní, ale zmiňovali jsme 2 vicemistry světa. Jdeme si o tom popovídat s Romanem Jaškem, to je historik českého ligového fotbalu. Z té doby, kdy přišla profesionální liga, Čavka v té době ji hrála, takže se stala automaticky tím ligovým týmem. Pokud byste měl jmenovat osobnosti, které vám přijdou nejvýznamnější z té doby a byli to Čafáci. Samozřejmě největší byl ten Vašek Pilát. Jo. To byla prostě legenda první republiky, nebo i před válečné doby, vlastně Rakousko-Uherská, člen železné Sparty. Vynálezce české uličky. Jo, o ním se už tehdy, ještě v době, kdy vlastně pomalu dokončoval svou kariéru, už se o něm psaly knihy. Jo, už to byl legenda a vlastně na starý kolena se objevil v Čavce. Přesný důvod, proč tam šel, to se asi už nikdo nedoví, jaký byla motivace jeho jít hrát tady za takový provinční klub. Ale šel tam ve 20. letech ze Sparty, z železné Sparty tehdy. Šel tam de facto, no jako přestupoval ze Sparty, ale on už nějakou dobu v podstatě i nehrál. Jo, on už vlastně potom, po té první světové válce už v podstatě ani aktivní moc nebyl. Do té Čavky se nakonec dostal nějakým řízením osudu, těžko říct, jo, to asi těžko už po 100 letech někdo zjistí, jakou měl motivaci do té Čavky jít. Každopádně díky tomu, že ta Čavka se v roce 1924 v zimě přihlásila k profesionalismu, se stala zakládajícím členem profesionální ligy. No a Vašek byl v kádru, takže si asi řekl, že to ještě zkusí. V roce 1925 v březnu první liga začala. No a Václav Pilát byl vlastně nejstarší debutant, nejstarší hráč, který v té lize vlastně působil v tom prvním ročníku. No a logicky byl dlouhou dobu nejstarším debutantem, než ho překonal, tuším, nevím teďka z hlavy, kdo to byl, že přesně, ale... Můžeme se podívat, protože tady máme vaši knihu a protože je to jedna ze zmínek o Čavce, tak si pamatuju i stránku 126, kde jsou historicky nejstarší debutanti. Pekarík z České Budějovic, mám takový pocit. Ten je před ním. Václav Pilát je stále 4. nejstarší debutant. Bylo mu tenkrát v tom roce 1925 36 let. Má 37 let, no. A překonal ho tedy... Vojtěch Sedlínský, a to byl epizodní hráč s jedním zápasem, Raymond to byla úplná epizoda, to byl jenom takový legrační přidání golmanství. Takže de facto na plnohodnotně překonal až loni vlastně Petr Pekarík, který přišel do České Budějovice, do slovenský reprezentant, který taky na starý kolena si šel zkusit naši ligu fotbalovou. No, takže Vašek Pilát a v 37 letech vlastně v té profesionální lize pořád patřil mezi ty nejlepší hráče. Odehrál tam 2 sezóny v té Čavce, pak už přece jenom ten věk se projevil, ale myslím si, že tam zanechal velkou stopu a
profesionální liga byla tím jeho uměním hodně obohacená. Když si pročítáte ty referáty z těch jednotlivých zápasů ligových, tam, kde ten Vašek hrál, tak vlastně pořád všichni ti novináři zmiňovali tu jeho fotbalovou genialitu, kterou v té Čavce dokázal projevit. A vlastně dalším hráčem, který stojí za zmínku, je Rudolf Sloup, zvaný Štapl. Určitě se k němu dostaneme, ale já bych se ještě zeptal u Václava Piláta, on tady byl útočník, záložník? Václav Pilát byl střední útočník. No. Tenkrát se totiž hrávalo trošku jinak. Jo. Tenkrát vlastně hrálo se na 2 obránce, na ty záložníky, a v podstatě i ti záložníci byli jako víceméně ti, kteří při útoku bránili, protože bylo 5 útočníků, takže vlastně bránili obránci a záložníci a útočili útočníci. Jo, ale on jako střední útočník měl tenkrát za úkol vytvářet tu hru. Jo. Dneska vlastně to přešlo víceméně na střední záložníky, tady ty povinnosti, na tu takzvanou desítku. Ale tehdy to měli střední útočníci v popisu práce, takže oni vlastně rozdávali ty přihrávky na ty křídla, na spojky a oni tvořili tu hru. A vlastně Vašek Pilát jako vynálezce české uličky. To mě zaujalo. Jemu je tedy připisována Česká ulička, což je pojem. Jemu je to připisovaný, jestli to je úplně pravda, to se asi už nikdo nikdy nedoví, jestli je opravdu vynálezcem, to možná nemusí, ale on asi byl ten, který to nejčastěji používal, který si to vlastně osvojil ten systém hry, to znamená ty kolmní přihrávky dopředu do té uličky. V těch dřevních dobách toho fotbalu to nebylo, si myslím, takovým zvykem hrát a on to začal používat. Jo, protože vlastně fotbal přišel z Anglie a v Anglii se hraje trošku jinak, tam se hraje centry, hlavičky a takový trošku jiný fotbal tvrdší. A vlastně až ten kontinentální středoevropský fotbal začal být takový technický, přemýšlivý. Jo, Angličani to hráli tvrdě, důrazně, u nás se začalo nad tím fotbalem trošku přemýšlet a Vašek byl jeden z těch, který vlastně tady ten způsob těch kolmých přihrávek přivedl k dokonalosti a používal ho asi nejčastěji, proto je mu to vlastně připisovaný, že v dobách železné Sparty, kdy vlastně Sparta královala Evropě, té kontinentální Evropě, tak vlastně celá Evropa viděla, jakým způsobem ten Pilát hraje a proto se to takhle rozšířilo vlastně do povědomí historiků a de facto pak už celé té fotbalové veřejnosti. On hrál i za národní tým pochopitelně a potom si tedy přinesl tu uličku sebou a byla to chvilku Vinohradská ulička a asi se dá říct, že když potom Čavka jezdila a hrála na Spartě, kde on to znal, nebo na Slávii, tak chodili lidi přímo i na něj? No, myslím si, že určitě, neřekl bych takhle přímo na něj, samozřejmě na Spartu se chodilo na Spartu, jo, ale když věděli, že přijede Čavka s Vaškem Pilátem, tak o to více na ten fotbal těšili a samozřejmě, co vím, tak byly některé zápasy, kde vlastně Vašek Pilát, byť jako hráč soupeře, byl přivítaný obrovským aplausem, jo, dostal od výboru Sparty obrovskou kytici za to, že se znovu objevil jakoby na hřišti Sparty, byť v dresu soupeře, ale prostě ten klub a diváci a ho měli rádi, ho vlastně milovali, pro ně to byl pořád jejich Vašek, jo. I když přijel z Čavce, oni mu to ani nezazlívali, protože Sparta tady ty menší kluby nebrala jako nějakou velkou konkurenci, pro ně to spíš bylo takový zpestření a byli rádi, že ještě furt hraje, protože ve svém věku už by asi na tu Spartu neměl, jo, tam už přece jenom ti mladší už ho trošku vystranadili, takže šel hrát tady za ty okrajové kluby s prominutím, ale byli rádi, že ho vidí a že ještě si tu kariéru prodloužil skoro do 40 let, což v té době bylo jakoby velice výjimečný. Jo. Tenkrát jako v 30 letech se končilo s fotbalem, protože nebyla ta zdravotní péče na takové úrovni, ti hráči nemohli vydržet tak dlouho. Samozřejmě museli se nějak živit, protože to fotbalové živobytí je jako neuživilo, takže nikdo si nemohl dovolit hrát tak dlouho a proto byl i tady tím svým způsobem výjimečný. Možná řekneme, že natáčíme v sídle Fotbalové asociace, kde je Roman Jašek, náš dnešní host, členem komise pro historii a statistiku a probíhá tady rekonstrukce, takže možná chvilkami uslyšíte i nějaké zvuky v pozadí, ale
Připomeňme, že se bavíme teď o 20. letech, kdy opravdu Čavka oproti Spartě už byla okrajovější klub, ale my rádi připomínáme v našem klubu, že byly časy o 20 let dříve, kdy jsme Spartu poráželi i rozdílem třídy, takže ono se to samozřejmě během těch let potom měnilo a překlápilo, ale Václav Pilát za sebou má i docela dramatický osobní příběh, je to tak, během první světové války. Je to tak. O to více s podivem je, že vydržel do tak vysokého věku hrát fotbal na vrcholové úrovni. No samozřejmě, jak už jsem zmínil, bylo to obrovské překvapení pro všechny, že vůbec se dokázal vrátit nejenom na trávníky, ale vůbec do života, protože on za první světové války narukoval do rakousko-uherské armády, byl těžce zraněn na bojišti, tuším, že to bylo někde v Srbsku nebo někde na území Jugoslávie. De facto ho zachránil otec bývalého ligového rozhodčího pana Štěpanovského, který ho vlastně už jakoby polomrtvýho vynesl z toho bojiště, vynesl ho na obvaziště. Potom se i rozšířila fáma, že Vašek Pilát zemřel, což se nakonec neukázalo jako pravdivý, ale nějaký měsíc pomalu strávil v plzeňské nemocnici. Je opravdu velké překvapení, že vůbec se dokázal vrátit se k vrcholové kopané, takže vlastně si ještě zahrál v té profesionální lize, která vznikla v podstatě na jeho starých kolenách. To byl Václav Pilát, což je fotbalista, který prošel Čavkou ve starším fotbalovém věku, ale obecně je připomínaný především samozřejmě jako osobnost Sparty, což se nám děje i v jednom dalším velmi významném případě, a to je Karel Pešek Káďa, velký Spartan, kapitán národního týmu a tak dále, ale prošel i Čavkou v mládeži, nebyl tam úplně dlouho. Přišel tuším z Metoru Vinohrady a u nás v našich kronikách se traduje, že přišel za porci švestkových knedlíků, protože rodina byla chudá a když Hostinský, který vlastně měl svoji provozovnu na Čavce, nabídl rodině tu porci švestkových knedlíků a to, že tam se bude moct mladý Karel i stravovat, tak na to ta rodina slyšela. Tušíte, jestli je možné, že to takhle tenkrát chodilo? No, myslím si, že určitě, jo, protože v těch dobách ještě nebylo tak zažitý, že se lidi kupovali nebo přepláceli. Ten fotbal fungoval na opravdu amatérské bázi, tak jak dneska fungují, dejme tomu okresní soutěže, tak tehdy fungoval ten jakoby vrcholový fotbal, to znamená ty nejvyšší patra fotbalu. Samozřejmě nějaký peníze se tam točily, nějaký částky někteří úplně ti nejlepší hráči dostávali, ale obecně to byl prostě celý na amatérské bázi. Pokud se jedná o přestupy nebo nakupování hráčů v dorosteneckých nebo žákovských věkech, tam samozřejmě nějaké platby nepřicházely v úvahu, takže je velice pravděpodobný, že ta historka se švestkovými knedlíky je celkem pravdivá. A myslím si, že kdyby nebyla ani tak pravdivá, tak by se to neujalo a možná by to i sám Karel Pešek časem dementoval a jelikož se to uchytilo, tak si myslím, že asi pravdy na tím něco bude. Necháme Karla Peška spíš spartanským historikům, ale přece jenom se ještě k němu zeptám s tím, co potom znamenal, jak velká hvězda československého fotbalu a Sparty to byla. Hlásil se, víme něco o tom, jestli se hlásil k Čavce, jestli ji bral jako klub, tým, kterým prošel třeba potom při zápasech proti Čavce? No, popravdě bych řekl, z toho jsem se fakt nikdy nesetkal. On jako byl vždycky věrný Spartan. Jediný, čemu jakoby se tak nějak hlásil, bylo jeho rodiště, což byla Olomouc, odkud pocházím de facto i já. Takže vždycky na to vzpomínal na mládí v Olomouci, ale jinak on v podstatě jeho život byla Sparta. On byl taky členem té železné Sparty, tak jak ten Vašek Pilát. Oni nebyli moc od sebe, asi 6 let, mezi nimi byl věkový rozdíl. Takže i ten Karel Pešek, když začala jakoby ta profesionální liga a ten fotbal začal být jakoby opravdový, když to tak řeknu, tak už taky byl v nějakém věku, ale kam jeho život byla Sparta, o to hůř pak nesl, když ho z té Sparty vlastně vyhodili a musel odejít do Brna, do Židenic. Tím přišla o živobytí i jeho maminka, která tam měla kantýnu na Spartě. Jediný, co možná se říká vlastně, takže ta Sparta ho z té Čavky vykoupila i s tou maminkou a s tou její kantýnou, že nebýt toho, že jí musela nabídnout
práci kantýnu vést i na Spartě, tak ten Karel by z té Čavky možná ani neodešel. Že to byla podmínka jeho maminky, že mu dovolí do Sparty pod podmínkou, že tam bude víc kantýnu, tak jak ho měl na té Čavce. Takže i nějaký rodinný vztah k té Čavce v té době tam byl. Jméno, které jste zmínil, kromě Václava Piláta, tak významným Čafákem byl v té době ligové, tehdy v těch 20. letech, Rudolf Sloup, kterému se říkalo Štapl. Tak co víme o něm v Čavce? Tak Rudolf Sloup, rodák z Plzně, zvaný Štapl, na odlišení od svého bratra Josefa, který byl brankářem ve Spartě, Štaplík. Tak Rudolf z Plzně přišel do Slávie, byla to taky slavistická legenda, odehrál tam spoustu krásných sezón ještě před vznikem ligy. Potom, když se založila ta profesionální liga, tak tu první sezónu 1925 odehrál ve Slávii. V té další sezóně už tolik příležitostí ve Slávii nedostával, taky už mu tahlo pomalu na 35. rok. Takže ho vystřenadili mladší ze sestavy. Ono v té době se nepřidalo, takže v každém zápase si mohl zahrát 11 hráčů, takže prosadit se bylo velice těžký. Rudolf potom vzal zavděk nabídkou Čavky a ke konci sezóny 25-26 tam přestoupil. Odehrál, tuším, poslední 4 zápasy, vstřelil v nich 11 gólů. Explodoval, tuším, v utkání s Čechy Kardin, která skončil 7-1 a Rudolf dal všech 7 gólů. Odehrál pak ještě další 2 sezóny v Čavce. Do dneška je nejlepším ligovým střelcem čafácké historie, takže tam zanechal velkou stopu a ve věku, tuším, že taky 36 let, potom kariéru ukončil, skončil pak neslavně, asi v roce 1936, tuším, spáchal sebevraždu z nějaké depresí, to už se přesně neví. Ale každopádně to byla jedna z velkých legend spolu s Pilátem, která vlastně Čavku podpořila v té ligové soutěži a díky ním ta Čavka v té lize té první sezóny hrála celkem důležitou roli. My velmi rádi v Čavce se hlásíme k tomu, že jsme klubem, který prošli, nebo který vychoval či spolu vychoval 2 vicemistry světa, což není úplně běžné mezi českými kluby, že by to měl 2krát a u 2 různých mistrovství světa. K Josefu Jelínkovi se určitě dostaneme, ale zajímá mě ještě jméno Ladislava Ženíška, o kterém víme, že prošel v mládeži Čavkou, pak hrál samozřejmě za Slávii v té době, kdy hrál i finále mistrovství světa v Itálii 1934, ale máme ho třeba i na klubové fotografii z některé valné hromady, tuším, že v 70. letech někdy v té době. Takže se k té Čavce vracel, hlásil, ale on je tedy spojený v té ligové soutěži se Slavií, je to tak? Ladislav Ženíšek je nejvíc spojený se Slavií, nicméně i do Slavie přišel z Viktorky Žižkov. V podstatě on začínal dospělou kopanou, tuším, v Pardubicích, kam šel, myslím, že šel z té Čavky, šel do Pardubic, to taky teďka přesně vám neřeknu. A v Pardubicích si sbíral ostruhy jako dorostenec nebo jako začínající muž. Pak šel do té Viktorky Žižkov, tam začal ligovou kariéru, samozřejmě úspěšně, protože patřil k nejlepším obráncům naším ligovým, takže se ho vyhlídla Slavia, která si ho přetáhla a tam odehrál vlastně největší část své kariéry, odehrál v té Slavii. Jak jste správně řekl, v reprezentaci se dostal až do finále mistrovství světa 1934. Potom nějakou dobu působil i v Americe. Ve Spartě Chicago, tuším. Ve Spartě Chicago. Byl takový krajanský klub tenkrát. To byl krajanský klub, který samozřejmě ty hráče uměl přetáhnout, protože v Americe přece jenom ta finanční síla byla trošku jiná, takže to byla taková móda. Na přelomu 20. a 30. let ti hráči odcházeli do Ameriky za živobytím, za štěstím. Většina se pak samozřejmě vrátila, protože zjistili, že ten fotbal tam za moc nestojí. Že možná si něco vydělají, ale jinak to nestojí za nic. Takže i ten Láďa Ženíšek si to zkusil, vrátil se zpátky, hrál zase tuším, že za Viktorku Žižkov. Potom byl i dlouholetým trenérem, trénoval i
i Slávii, trénoval i tuším Duklu Praha, takže jeho působení a potom dlouholetý i mládežnický reprezentace trénoval, takže to je známá postava, která vlastně z té Čavky vzešla. Dá se říct, říkáte vzešla z Čavky, co to tehdy znamenalo v tehdejších poměrech, protože dnes samozřejmě víme, jak fungují mládežnické akademie, jak funguje mládežnický fotbal. Tehdy, jaký to mělo význam a jak vlastně fungoval mládežnický fotbal? Hodil se klukům míč a prostě hráli? A nebo opravdu můžeme mluvit už o nějakých zárodcích výchovy fotbalové jako takové, za kterou si třeba Čavka může vzít kredit u Ladislava Ženíška? Určitě to nebylo tak, že by jim hodili míč a hrajte. Určitě i tady vlastně Praha byla vlastně od začátku centrem fotbalu, takže tam ten vývoj byl vždycky trošku dál než ve zbytku republiky. Už ve 20. letech ty týmy měly dorostenecké kluby s trenérama, dorostenci hráli svoje soutěže, jo, takže ono už v té době to bylo trošku na úrovni. Samozřejmě s příchodem toho profesionalismu ty kluby zjistili, že aby si ty hráče nemuseli kupovat, protože samozřejmě od roku 1925 se všechno začalo točit kolem peněz. Jo? To znamená i přestupy hráčů. A kupovat si hráče, ty kluby zjistili, že na to by neměli, kromě těch nejbohatších, že je lepší si ty hráče vychovat. Takže samozřejmě přiváděli ty bývalí hráče, kteří za ty kluby hrávali, aby se té mládeži věnovali, aby ty kluky vychovávali. A myslím si, že Čavka v tomhle byla jeden z nejlepších. Jo, protože ta výchova té mládeže, tuším pan Fogel tam působil, tak ta byla jeden jakoby na úrovni, na špici, takže z toho klubu zešlo celkem dost známých fotbalistů, kteří se pak prosadili jinde, tuším pan Trnka, jestli se nepletu, a podobné legendy, který... Jonák, no, a spousta dalších. Takže už v dobách toho raného profesionalismu skutečně ty kluby dbali na to, aby tu mládež vychovali, protože bez toho samozřejmě se ten klub nemůže rozvíjet, když nemá kvalitní mládež, nemá kvalitní doplnění. Jo, protože říkám, kupovat hráče od konkurence, na to každý neměl. Díky Josefu Foglovi se vlastně Čavka stala i protektorátním mistrem, to znamená, dnes bychom řekli mistrem republiky, v té době to byl protektorát Čechy a Morava v tom roce 1942 a víme, že tam jezdili plné tramvaje, už na ten Spořilov tenkrát, na tu Konečnou a opravdu to praskalo ve švech, ten stadionek Čavky tehdy. Posloucháte Čafácký podcast s Romanem Jaškem, historikem fotbalovým a pojďme se přesunout ke jménu, na které jsme pyšní asi úplně nejvíc. Vy jste zmiňoval, že Ladislav Ženíšek to z Čavky postupně dotáhl vlastně, až můžeme říct, do Ameriky a v Americe se nakonec objevuje i Josef Jelínek, který tam jezdil s Duklou mezi mrakodrapy, ve stejnojmenné knize Oty Pavla má i pasáž a stal se vicemistrem světa 1962, jedním z těch slavných Čilanů, hrál roky za Duklu Praha a do té odcházel přímo z Čavky a u něj se dá říct, že opravdu to byl ten odchovanec Čavky, že tam opravdu vydržel až do těch pozdně žákovských, tuším, že raně dorosteneckých roků a opravdu na té Čavce i bydlel, jeho tatínek byl správcem na Čavce, takže k ní měl vřelý vztah a vlastně se k nám i vracel. Byl to náš kamarád, než bohužel loni zemřel. Josef Jelínek tedy se dá říct, že byl ještě pořád součástí té Líhně, i když už se bavíme samozřejmě o pozdější době 50. letech 20. století. Josef Jelínek, to je obrovský jméno. Jo, to je vlastně každý ten z těch fotbalistů, kteří v tom Chile v roce 1962 se probojovali do finále a získali pro Československo tu stříbrnou medaili z mistrovství světa. To je tak obrovský pojem, který si myslím, že ani teďka nedokážeme pořádně docenit. No, protože my vůbec máme problém se dostat na mistrovství světa a skončit tam druhý, to už je jako v dnešní době pro nás utopie. Takže ti hráči, kteří tam hráli, to byli opravdu pojmy a Josef Jelínek je jeden z nich. Když se dokázal prosadit v takové konkurenci, jaká v té tehdejší době byla v Dukle, to znamená mezi Masopustama, Pluskalama, Adamcem a já nevím, Brumoškej a všichni tady ti hráči, kteří tam působili, tak opravdu musel něco umět. A tím, že tam
působil, tuším, že 11 nebo 12 let v té Dukle na té špičkové úrovni, tak tím opravdu dokázal, že to byl fotbalista evropské kategorie a opravdu je škoda, že loni odešel. Myslím si, že jeho příběh je hodně inspirativní. Byl jeden z mála, který se prosadil i v zahraničí. Tuším hrál někde v Holandsku. Za Deventer a možná ještě někde. A pak se vrátil potom do České ligy, do Bohemky, myslím 2 sezóny ještě pak odehrál v Bohemce. Ale hlavně je spojené teda to jeho ligové působení v Duklu Praha a veškeré ty úspěchy, jak už jste zmínil, i v tom americkém poháru, který Dukla asi 4krát vyhrála. Takže to je opravdu osobnost, na kterou může být Čavka hrdá. Takže dá se říct, že v Čavce ho letos naučili. Jaký to byl vlastně hráč? Tak byl to útočník, byl rychlej strašně, jo, byl takový drobnější postavy, rychlej, běhavý útočník, vesměs hrával na křídle, jo, takže tehdejší úkoly křídla bylo prostě běhat rychle, centrovat balóny do pokutového území, kde už se o to ti přední útočníci postarali. Myslím si, že moc takových hráčů, jako byl Jelínek, nebylo. Právě pro tu svou rychlost, jo, když ho srovnám s Masopustem, další legendou, tak to byl přece jenom takovej spíš technický hráč, který spíš měl ve zvyku ty balóny rozdělovat, přihrávat, kdežto Pepík to byl blesk, který běhal nahoru dolů, jo, tak jak dnešní moderní křídelní hráči fungují. A k němu mám ještě jednu zajímavost, která se ho týká tak nějak nechtěně. Když se podíváte někdo třeba na anglickou Wikipedii, tak u jeho jména je uvedený působení v Americe, v tehdejší americké lize NASL, která se hrála v 70. letech. O tom mi nikdy neříkal nic. Dokonce v roce 1972 New York, známý klub New York Cosmos, kde potom působili Pele nebo Beckenbauer, vyhrál tuto americkou ligu, tak Josef Jelínek je střelec vítězné branky ve finále. Takhle to bylo uvedené i v našich různých encyklopediích Leta letoucí a my jsme vlastně až před pár lety zjistili, že to byl úplně jiný Josef Jelínek, ale Američani si to spojili, tak ti to mají pořád, ti ho uvádí prostě ve svých publikacích, jako, že u nich hrál vicemistr světa z Chile, ale je to úplně někdo jiný. Je to emigrant, jo, který taky pocházel z Prahy, ale utekl do Ameriky a potom tam hrál fotbal za ty americké týmy, ale s naším Josefem Jelínkem nemá nic společného. Takže shoda jmen, škoda, ale u Josefa Jelínka mě ještě vždycky přišlo zajímavé, že on byl jako velmi mladý v Chile, v podstatě kolem 20 let mu bylo tenkrát, hrál i finále a jeho reprezentační statistiky končí někde kolem 10 odehraných zápasů. Jak je to vlastně možné? Byli potom lepší, anebo v té době se vlastně tolik zápasů nehrálo, nebo ta fluktuace byla větší, když mluvíme o tom, jaký to byl fenomén doby? Zápasů se hrálo celkem dost reprezentačních, to je srovnatelný v podstatě s dneškem, ale ta konkurence byla obrovská. Jo. Jednak v té Dukle těch útočníků byla spousta, přes kterých by se musel prosazovat. A vlastně on hrál v době na konci, nebo od půlky 60. let ke konci se nejvíc prosazovali slovenský kluby a slovenští hráči. Takže ti pochopitelně dostávali přednost i v té reprezentaci. A vlastně Sparta, Trnava, Slovan, Bratislava tehdy královali našemu fotbalu. Jo, a to bylo vlastně v éře toho Jelínka. Takže bohužel ta konkurence byla tak veliká, že byť byl tak skvělý fotbalista, tak tolik šancí v té reprezentaci už asi nedostal. Povedeme téma osobností pomalu k závěru. Zeptám se Romana Jaška, fotbalového historika, jestli jsme zapomněli na nějaké významné jméno, které patří k Čavce, k její ligové éře. Ještě bych zmínil 2 hráče, kteří vlastně odehráli všech 5 sezon, které Čavka v lize působila. Jsou to bratři Kašparové, jsou to odchovanci tehdy Vršovic, nynějších Bohemians, kteří do Čavky přišli, tuším, že v roce 1924 a v podstatě jsou to hráči, kteří za tu Čavku odehráli nejvíc ligových zápasů, ještě s obráncem Hubkou. Ale tady ta nerozlučná dvojice bratrů tam působila až do roku 1930, až do té poslední sezóny.
Emil, ten mladší, byl útočník, kanonýr, dával góly. Jaroslav byl záložník, který zase ty góly mu připravoval. A o nich se traduje, že když jeden byl nemocnej, tak ten druhý taky nešel na zápas. Prostě jeden bez druhého prostě nenastoupili. Někdy to tak u bratrů prostě bývá, no, že jeden bez druhého ani ránu a tady tím byli oni známi, že když hráli, tak museli hrát vždycky spolu. To u bratrů možná tak bývalo, ale dnes tedy, když si představíme, nevím, napadají mě z relativně nedávné doby bratři Doškové ve Slávii, že by jeden byl nemocný, druhý zůstal doma, z dnešního pohledu je to opravdu komické. Je to tak, ale tehdy ještě ty začátky byly takový, že prostě tak hráč nepřišel, no tak ho nahradil někdo jiný a pak se to asi nějak neřešilo. Ale oni byli opravdu známí postavy, jo, se říkalo, že bez Kašparu Čavka nebude a taky oni po té poslední sezóně z té Čavky odešli a tím skončila ligová éra Čavky a už se tam nikdy do ligy nevrátila. Ono to způsobilo samozřejmě, možná se k tomu i dostaneme, ty působiště té Čavky, že to mělo taky vliv. Jo, ty hřiště, takže vlastně Čavka po té 4. sezóně přišla o to svoje nejlepší hřiště, kde sbírala nejvíc těch ligových úspěchů a potom už se musela potulovat po různých stadionech půjčovací a to už taky potom tomu neprospívá. Určitě se k tomu dostaneme v dalších dílech, ale napadá mě ještě, nemůžu se nezeptat, jméno Antonín Kaliba, to byl brankář docela významný ve své době a vím, že nám jako Kalibům domů kdysi volali i nějací sběratelé podpisů nebo čeho a doptávali se, jestli je to náš příbuzný, byl to náš příbuzný. Podle mého otce jsme s ním neměli žádnou rodinnou vazbu, ale ten také vlastně v Čavce působil svého času, ale to bylo ještě před tou ligou, tuším. Antonín Kaliba tam působil i v lize. I v lize. I pár zápasů odchytal i v lize. On byl odchovanec tuším Sparty, nebo přišel ze Sparty, kde vlastně působil největší část své profesionální kariéry. Samozřejmě ve Spartě působil Hochman a přes něho se do branky nedostal, takže vzal zavděk tady Čavkou, aby si mohl trošku zachytat. Tehdy ti brankaři to taky neměli jednoduchý. Jo. Chytat mohl jenom jeden. Zápasů nebylo tolik, jak v dnešní době. Jo. Dneska máte 35 až 40 zápasů, některá ta sezóna měla třeba jenom 7-8 zápasů. Takže ti brankaři si skoro vůbec nezachytali někteří, takže myslím, že odchytal 5 zápasů za Čavku ligovej. Vypadá to jako směšně málo, ale zas, tak jak těm okolnostem říkám, zase tak málo to nebylo. Když jsme ještě u těch brankařů, Vojtěch Král, to byl vlastně brankář první sezóny čafácké, tak má vlastně primát jako první brankář ligovej vůbec, který kdy udržel čistý konto. Vlastně v prvním kole hrála Čavka z Čechy Karlín a on udržel 0, takže prvním ligovým brankářem v historii, který nedostal gól. Taková zajímavost. A ještě, když jsme u těch premiér, tak v tom samém zápase byl vyloučen Karel Čipera, pozdější hráč Slávie, známý taky, a to je zase první historický ligový hráč, který dostal červenou kartu, nebo tenkrát byl vyloučený, karty ještě nebyly. Tak tohle nikde propagovat nebudeme, ale dobré vědět samozřejmě. Ještě tady mám poznamenáno jméno Fandy Schiffnera, což byla legenda těch jako ještě dřívějších dob a byl to hráč, který rozhodl střelou údajně ze 40 metrů o našem čafáckém prvním vítězství nad Slávií, tuším, že v roce 1914. Ten už ale v té ligové době tam nefiguroval. Co se týče Fandy Schiffnera, ten už opravdu do ligové soutěže nezasáhl. Mám takový pocit, že on tam byl i jako trenér. Myslím si, že i trénoval tu Čavku v té době, ale tenkrát ti trenéři ještě neměli takové postavení, jak mají dnes. V těch prvních sezónách ligové dokonce my ani v té databázi nemáme evidovaný, protože spousta těch týmů měla spíš jakoby vedoucí, kteří s tím týmem jezdili k těm zápasům. Ti trenéři je třeba připravovali na tréninkách, cvičili s něma, ale na ty zápasy častokrát ani nejezdili. Protože tenkrát nebylo zvykem, že by ten trenér stál u lajny a kaučoval. Jo, trenér je v týdnu připravoval, učil je žonglovat s balónem, jo, ale pak na ten zápas s něma jel nějaký ten vedoucí.
který vlastně tam vyplnil zápis a to bylo tak všechno a ti hráči hráli, co uměli, jo, a nikdo jim nemusel říkat, co mají dělat nebo nemají, jo. Samozřejmě u těch profí, jako byli Slavia a Sparta, kde už třeba ten Mladen už to byl nějaký pojem, ale u těch menších klubů se tady to trénování teprve jakoby vyvíjelo. Takže ono o těch působení těch trenérů u těch menších klubů ještě to není tak známý, nebo to není tak ani podchycený, protože to v podstatě ani jakoby oficiálně neexistovalo. Asi se dá říct, že výsadní postavení měl kapitán v tom týmu a tímto můžeme možná uzavřít osobnosti Čavky, protože kapitánem Čavky ve své době byl Karel Freja, který byl i prvním předsedou organizace, v jejíž zasedací místnosti teď sedíme dnes fotbalové asociace, takže Čavka prostě měla své osobnosti od začátku. Tak určitě ano, jako za první republiky, nebo ještě v té předválečné době byla Čavka jeden z největších a nejznámějších klubů. Je to vlastně doložený první mistr českých zemí, takže nějaký jméno měla. I proto logicky přešla k tomu profesionalismu, protože se pořád cítila, že patří k té smetánce pražského fotbalu. Ty problémy, proč se tam neudržela na té špici, tak jako třeba Sparta nebo Slavia, byly způsobeny těma finančníma věcma, jo, protože k tomu, abyste mohl působit jako profesionální klub, jste potřeboval kvalitního mecenáše, a což si myslím, že ta Čavka až tak neměla. Za začátku to nějakým způsobem ještě šlo ukočírovat, hráčům jste platil nějaké minimální mzdy, ty náklady na ty soutěže nebyly tak velké, ale jak se ta liga rozrůstala, začalo se jezdit dál mimo Prahu, no, tak veškeré náklady stoupaly a samozřejmě ta Čavka už na to nestačila, takže potom postupně šla těma soutěžema níž. Ale jako je důležité, že se udržela, že zůstala do dnešní doby a ten odkaz žije a to je super. Říká Roman Jašek, fotbalový historik a spoluautor knihy 100 let ligy, oficiální průvodce fanouška, a je to, řekněme, i krásná pozvánka k dalšímu dílu našeho čafáckého podcastu, kde se budeme bavit právě o tom, co Čavka ve své době, v té ligové době znamenala. Slyšeli jste historicky první díl čafáckého podcastu, který jsme nazvali Čavka válí. Těšíme se na slyšenou u toho dalšího, publikujeme ho určitě ještě do konce roku. Sledujte proto web Spolku přátel Čavky čavc1899.cz a nebo taky naše spolkové sociální sítě Facebook, síť X nebo třeba YouTube. A na webu čavc1899.cz se můžete ke Spolku přátel Čavky i přidat nebo odebírat novinky. Mějte se pěkně a Čavka válí.